přijde mi, že strašně moc lidí na tohle zapomíná. Že prostě fakt jakoby co vidíš, ať už je to prostě tyhle, na sockách, na netu, na YouTube, tyhle, to není net, to je net, jakože v televizi, tak je to udělaný schválně, aby tě to jako chytlo. Tak jo, lidičkové drazí, zkusíme to. Zkusíme se mrknout. Já si právě myslím, že letos jako Mikýř a jeho tým vydávají úplně úžasný jako videa, ať už na zpracování jako takový, nebo i na content, což si myslím, že je strašně zajímavý a myslím si, že je jakoby dobrý se o tom bavit a nějakým způsobem jakoby rozšířit povědomí o nějakých těch problémech, který dělají. Na to, co vydali úplně jako naposled, si asi podíváme jako na třeba jako příště. Takže teďka zkusíme třeba druhým, co tam mají, což je proč milujeme reality show, co si myslím, že bude taky zajímavý jakoby téma na probírání. Oh, sorry, takový. Hele, umíš se vyjádřit líp než já, co sice nic neznamená, protože mě vyjadřovací schopnosti jsou minimální, ale to nevadí. A to jsem chtěl teďka říct, že za prvé, to, co tady budeme říkat, moje reakce jsou nějaký jako můj názor na tu věc, na problematiku a můžeme si nějakým způsobem rozebrat, ale pamatujme na to, že každý můžeme mít nějaký názor a že prostě si za to nebudeme rozhodně utráhat hlavy, jo? Že prostě budeme tady diskutovat, že žádný jako, takže všechno slušně v rámci nějakých prostě jako normálních mezí. Samozřejmě zajímá váš názor, takže se nebojte. A jestli se mi to teda povede sestřihnout, tak samozřejmě potom i zdravím na YouTube a nezapomeňte dát like a odběr nebo něco takového. Jo, měkké tvrdé. Mikýř. Hehehe, schválně. Martin Mikiska, známý pod přezdívkou Mikýř, je český bavič, youtuber, satirik a bývalý profesionální snowboardista. To je hodně dávno. Další aktivity. Asi to poslední, co bylo. Takže v dubnu 22 moderoval ceny Anděl, v roce 24 se zúčastnil reality show Survivor Československo, jsem to řekl blbě, že to je jedno. Titáni versus Lovci, kterou také vyhrál. Za to je asi teďka jakoby hodně slavnej. Nesleduju youtubera, tak jsem asi bura, ale nic mi to neříká. V pohodě. Rád ti to rozšířím tvé obzory. V květnu 25 rozpoutal na sociálních sítích kauzu, kdy pod falešnou identitou nabízel českým influencerům placenou cestu do Číny. Jo, tak to jsem nečekal, že tady bude, o tom bychom se podívali potom, jakoby, jo, začneme nějakým lehčím videem a to bychom si rozebrali potom. Ocenění. V roce 21 získal pořad Mikýřova úžasná pouť internetem, to je jeho hlavní jakoby, kanál, který vlastně začínal na MOL TV, myslím. 3 křišťálové lupy v kategorii online video, projekt roku a cena popularity. Strašně super, to mají sestříhaný a co je úplně úžasně jako totální sarkastický, jakože hlášky a takhle. Je to fakt jako mazec, ale zároveň to má jakoby hodně promyšlený. Je to fakt jakoby, má tam tu message. Mikýř je považován za jednu z nejvýraznějších osobností české internetové scény, který svým originálním přístupem a odvahou otevírá důležitá společenská témata. Pokud máte zájem, jo. Zajímavý, nevidím tady. Já myslím, že jako jeho první takový nejznámější videa byl vlastně nějaký hejt na Mariánka a potom se tak jakože různě dohádal s tím, s Revoltou. To si myslím, že ho hodně jakoby nakoplo, že to bylo taky hodně jako známý. A teďka se podíváme, v tuhle chvíli to je jakoby předposledního video, jo? Na to poslední bychom se podívali potom. Tak, začneme. Ale oni ještě dávají, jo, dávají, no. Slyšíte to? Dal svetu novú Shakiru. Volá sa Ľubka. Tvůj názor na moji ženu. Absolutně nemožná. Díky. Jsi úplně jako On nemá osušku, on nemá sprcháč. Teď mě zajímá, kdo se dívá na tady tyhle reality show z vás. Je tady někdo takovej? Já třeba jako vůbec, no. Jsem speechless.
Mačkáš mi hága, Ty jsi opilej. Mačkaš mi debil. Legendární hlášku. Vítam sa ťa, smrdí! Voňavka není všetko. Smrdí! Já bych byla slušná, kdyby tady byli slušní lidi, chápeš to? Ty seš líná. Internet je podivuhodné místo. Mám 6% baterky, pouštím vás, přijdu až... Vydejte se s náma až do jeho Vezmu středu. do vany, tak vás nezlobku. Já jsem čekal na takový nějaký úžasný názor. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Já jsem úplně zapomněl na jeho, tyhle, na videa se Šmolíkem. On tady někde je. To je taky takový jakože Vydejte se s náma až podvodníček. do jeho středu. Je tam, tady je. Toho taky docela proslavil. Vydejte se na Mikýřovu úžasnou pouť. Internetem. A proč, když hledíme do hlubiny reality shows, začnou reality shows hledět do hlubin nás? Se líbí, jak bere úplně všechny Je ty to reality samozřejmě jsou fenomén, který se vyloženě mění. vytáhne úplně Dřív by ty se za reality ty show vlastně dalo považovat i takovýto, jak Petr šílený. Rychlý chodil po českých náměstích a nabízel lidem litrando za to, že se sebe udělají debila, anebo se jinak znemožnějí. Ten pořad fakt existoval a jmenoval se Rychlý prachy. Naštěstí potom Kdo si to sakra pamatuje? Kdo si to pamatuje? Já jo. A ještě takový to jako natoč to a tady ty, nebo jak se to jmenovalo. To tam myslím taky bude ještě. Já ne, dřív, když to začínalo, tak jo, ale teď už ne, mamka jenom nějaký a to bylo muselo říct sama který. A já už jdu, dám rychlo sprchu a spát. Dobrou zekvi, dobrou. někdo tenhle název oživil a udělal z toho mnohem důstojnější a decentnější formát. Důstojnější. Jenže tenhle žánr prochází nějakým vývojem. Stejně jako cokoliv jiného na světě. Dneska budeme obdivně hledět na to, jak se lidstvo s tímhle formátem dostalo na další vývojový stupeň. Kapitola 1. Realita je málo. Realita reality je, že to je realita. Velká porce z ní je nudná, děsivá, neuspokojivá. Něco jako 7hodinový art filmy, Proto se to musí vždycky který nějakým se snaží způsobem zachytit realitu. popošťouchnout. Proto tvoříme fikci. O tom, jak chudý, Jo. poctivý Honza najde kouzelný fazole a zachrání království. Chudí lidi ale nenacházejí kouzelný fazole. Chudí lidi chytějí choleru a umřou. V těchto momentech realita. prostě zdrháme pryč. Do něčeho, kde všední problémy neexistují. Kde možná neexistují žádný problémy. Zdrháme do světa fantazie. A pak nás to Každý z nás, každý má něco takového, že utíká jakoby před nějakým kouskem reality. A právě nejsou to jenom reality shows, ale jak ukazuje i hry, seriály, ať už to jsou šílený seriály, nebo jenom nějaký obyčejný, teď jsem jako myslel nějaký jakože šílený příběhy, nebo naopak nějaký jako obyčejný životy lidí, nebo takhle. Je to tak? přestane bavit. Protože i když je ohnivá koule, bleskový šrot, akvatický štít, tajemný poprst, zrcadlový obraz a pasivní příjem smrti. Je to pasivní Super. příjem. Některým lidem to není dost. S tímhle konceptem přišel francouzská bageta Jean Baudrillard. Podle něj dneska už realitu nežijeme. Kurátorujeme. Naše životy jsou highlight reely na Instagramu. Chaty jsou pečlivě sestavený sbírky správných odpovědí. A emoce filtrujeme, aby působily dostatečně autenticky, ale nemuseli jsme se za ně stydět. A co je na tom nejvíc psycho? Že v této hyperrealitě už ani nevíme, co je skutečný. Je tvoje dovolená fakt takhle intenzivní? A nebo si jenom v rámci svého magického spojení s přírodou přelezl zábranu pro turisty a vymazal ostatní lidi? Vytvořil hyperdovolenou. To je úplně jakoby nejvíc. Mně přijde, že si to lidi kolikrát ani neuvědomují, když vidí tady tyhle super fotky, jak moc jako naaranžovaný to musí být. To je úplně nejlepší, když potom jakoby vidíte takový to, jako to jsou taky ty porovnání těch fotek, jakože turistický pasti, nebo ne pasti, ale turistický jakože lokace, když se to snažíte jako vyfotit, nebo když se fotí nějaký profík, a když tam jsou vlastně ti turisti, takže prostě jakože nevím, třeba nějaký krásný fotka na nějakým prostě krásným mostě, tak prostě fotka s jednou borkou, která tam stojí uprostřed, co je strašně pěkný, ještě upravený, že jako nějaký jako světla a tak. A pak když vidíte, že vlastně jako ten most je reálně plný těch lidí a že si jako nedokážete udělat fotku ani jako na metru a že byste tam byli jakoby sami, to je jako psycho, no. A tak to už je zase něčem jiným, že? Že jako turismus tady jako zabíjí tady tyhle místa občas.
To stejný, jak všichni chápem, se děje v televizi. Ale jak nám prodat myšlenku reality, která je mnohem intenzivnější než cokoliv, co můžeme normálně zažít? Když dáte do vely 2 úplně obyčejný lidi, nejspíš se nic nestane. Bude to jako pozorovat čistou vodu pod mikroskopem. Většina lidí je normální, což znamená celkem nudná. A na kameru reagují podobně jako trepka velká na světlo. Zhruba vědějí o její přítomnosti. Ale to je tak celkem všechno. Potřebujete konkrétní archetypy. Potřebujete hrdiny, padouchy, manipulátory, podivíny. Někoho, kdo vypadá, že neměl šanci projít psychotestama. Přesně v tomhle období přichází Netflix s peckou, která je oproti reálnému životu většiny lidí na planetě v absolutním kontrastu. Vezme skupinu lidí, zavře v domě, ze kterého nemůžou ven a jednou za 3 dny jim kurýr přiveze cenný zásoby jídla, alkoholu a dobrot. Ale můžou mluvit s jinýma lidma. Přes betonovou zeď. Tohle jsem neviděl třeba. Ale jako když si uvědomíte ten princip, který vlastně se jakoby fakt jako opakuje u těch populárních reality show, tak je to až jako psycho, že oni vlastně fakt jakoby se snaží jako trošku jako vydeprimovat, jakože prostě dát trošku nerealistický jako podmínky pro ty lidi, aby se chovali, aby se dostali do těch krajních mezí. A on to ještě bude rozebírat. Byla úspěšná přesně proto, že to dokonale simulovalo randění v roce 2020 až 2022. Sterilní prostředí, lidi v bílých pláštích a rostoucí tlak společnosti, která čeká na to, až se budete pářit. Je to identická zkušenost jako být panda v Číně. Producenti ale neměli 2 roky, měli 10 dní, takže potřebovali katalyzátor lásky. Psychoteror v podobě deprivace. A samozřejmě alkohol. Víkend před natáčením zavřeli účastníky na hotelovém pokoji a nenechali je dělat absolutně nic. Nemohli se bavit s crew, neměli elektronické zařízení a nemohli sledovat cokoliv, co tohle je. No. A pak je ve stavu, ve kterém by jim přišla Kateřina Konečná jako prýma holka. Přesunuli na jiný pokoj bez oken, ale s minibarem. A vyslali hledat svoji osudovou lásku. Přes zeď. Je etický takhle dopaminově vyhladovělí lidi nasměrovat k životním rozhodnutím? Absolutně ne. Je to dobrý entertainment? Když už jsme u hladovění, existuje celá množina reality shows, kde je smyslem celého pořadu lidi vyhladovět a pozorovat, jak jim z toho šibe. Co se stane, když do přírody bez zásob jídla a pitné vody vysadíte lidi, kteří jste v castingu pečlivě vybrali tak, aby neměli žádný skill přežití? You don't realize what sort of stupid stuff you're doing. Za A, bude to úžasná podívaná důmyslný strategii přežití, kdy vůle a důvtip zvítězí nad přírodou. Nebo za B, první den se napijou něčeho kontaminovaného, bude jim blbě a samozřejmě se pak brutálně rozhádají. B je správně. Což není překvapivý, jestli se strategie přežití učili od Beara Grylse. Dáš si něco k pití? Klidně vodu jenom. Máme z mojí moči. And I'm expecting it to be horrible. A nebo ze stolního trusu. Reality show extremista tohle. Mají hodně podob. Čím víc směřují k sociální hře a konfliktu, tak tím méně spolíhají na to, že... Nebyla taky nějaká kauza o tom, že tady tenhle borec to taky nějak jako úplně fejkoval, tady ty nebo ze stolního trusu. Videa nějak jako, že fejkoval, že to reálně jako nemůžete využít. Že to zaháněl právě do extrému schválně kvůli té sledovanosti. Já mám pocit, že něco takového bylo. Reality shows o přežití mají hodně podob. Čím víc směřují k sociální hře a konfliktu, tak tím méně spolíhají na to, že lidi budou muset mít nějakou reálnou schopnost přežít. Protože když přepálíte nároky na svý účastníky, tak... Tohle jak se to jmenovalo? Ty kráso, jak se tady tohle... To se mi strašně líbilo. To se mi strašně líbilo, no. Ale jakože, když se na to podíváte, tak prostě oni schválně vybírají ty lidi, kteří budou jakoby pro tu show nejzajímavější. A kolikrát to je jako extrémní. Jo, fejkoval to, jo. Si pamatuju správně. Psycho. Co nevymyslej. Na tomhle novodobém cirkusu očekávají aktéři je hrozně různý. Celebrity chtějí být záře reflektorů, obyčejní lidi můžou chtít peníze, vstupenku ke slávě, nebo prostě jen touží svýmu okolí a zbytku země ukázat, co v nich je. Někdy se jim tohle přání vyplní doslova a zbytek země opravdu vidí, co v nich je. Pan Montoya z La Isla de Tentación je asi trošku hysterka. A emocionálně snadno nastartovatelný člověk. Ale opravdu si myslíme, že by si trhal košile a běhal po pláži jako šílenec, kdyby se nevěru svý přítelkyně dozvěděl doma v paneláku a ne v připraveném prostředí, kde je mu neustále naznačováno, co se od něj čeká. Kde je oddělením od své přítelkyně a vystavení jejich věrnosti mocné síle nadržených borců. Možná jo. Sestry jsou brutální. Protože jediný, co jsme viděli, byla scéna v té show. Chycení blesku v láhvi. A to chce přípravu. Jak kulis prostředí, výhry soutěžních disciplín, tak aktérů. Je to kurňa sestříhaný. Krok číslo 4. Zachycení blesku v láhvi. Nezapomínejme na to.
Když už máte všechno připravený, nastává ta poslední fáze. Zachytit to důležitý. Naservírovat jenom to a přesně to, co dělá tu show. Blesky v láhvích jsou kouzelný neopakovatelný momenty, který nemůžete naplánovat a nelze je předvídat. Prostě se stanou nejspíš k údivu všech a vy musíte mít připravený kamery, abyste je zachytili. Zapomněla jsem si koupit cigára. Je poprvé a ne naposled. Střih ale umí spoustu. Všimli jste si někdy, že třeba v Love is Blind nemají průhledný skleničky? To aby jsme nepoznali, jak jsou jednotlivý záběry poskládané. To je psycho, když si uvědomíš, že to vyloženě i jakoby prohoděj. Nejenom, že jako se stříhají jenom to, co tam chcou, ale že by to i prohozovali. Je to podobný, jako jet výtahem do 12. patra s někým, koho si za boha nemůžete vzpomenout, jestli si vykáte nebo tykáte. Znělku z vyvolených máte v mozku vypálenou zcela spolehlivějc než datum jakýhokoliv vašeho příbuzného. Což není překvapivý, protože i co se týče informací v mozku, vyvolený zmiňuje nejenom proto, že to byla masivně úspěšná reality show v Česku, ale v podstatě tady sledování lidí kamerou v uzavřeném prostoru odstartovali. A obsahují také jeden historický moment. Dneska už je dostupný jenom s nízkým rozlišením a špatným zvukem. Ale můžeme být rádi, že aspoň v barvě. Vladko byl prorokem. Jasně ukázal lidu cestu. Emoce, hlasitost a nefalšovaná hysterie jsou cestou nejenom k výhře 11 mega, ale taky cestou k výhře 5 mega v následující sérii. Z té doby si ho pamatuje každý, ale nikdo není schopen říct, co vlastně dělá. Je to něco jako být třetí nebo čtvrtý dítě ve fakt velké rodině. Jsou reality shows, které jsou ale protknutý něčím výjimečným. Reality shows, které přispívají k naší národní identitě. Výměna manželek, prostřeno, esence českosti. Tady si sedneš a prostě to sedni si. Sedni si a budeš poslouchat to, co se děje. V obou programech se srovnává, kdo to má lepší nebo horší. Akorát v jednom případě jde o hodnocení jídla a v druhém o poruchách osobnosti jednoho či obou z partnerů. Ať už vyhrajete nebo prohrajete, tak pokud si vás lidi pamatujou, tak jste prohráli určitě. Fakt sorry, já bych jel pěstí. Moje stará stojí za p***ču. Moje děti nemají základní hygienické návyky, cože? Celá výměna manželek je na psychoteroru a deprivaci založená. Od sklepa až na půdu. Typicky česky až do situace, kdy se jeden z účastníků během natáčení oběsil a policie obvinila produkci z přečinu vydírání. A tahle kauza pořád pokračuje. Normalizační voyeur. Psycho až jako kam to může fakt dosáhnout a že to prostě třeba ty lidi ani jako by nevidějí. Jakoby za to, jakože jo, chápete, že se díváte, jako říkáte si, haha, to je vtipný, jak se tam prostě, nevím, mlátějí nebo něco, ale pak, že to vyloženě někoho může jako vydeptat až jako k oběšení, to je brutus, to je šílený, jakoby, no, šílený. V přímém přenosu. Má to všechno. Narušení lidského soukromí, bizarní archetypy lidí, výbušný situace na každém rohu. A hlavně opravdu obyčejný a normální až nenormální lid. Kritici mají trochu pravdu, že je to jako vození postižených lidí s cirkusem. Soutěžící jsou ale občas překvapený náhlou vlnou empatie, kterou je lidi zahrnou. Ve výsledku tak reality show můžou ukázat něco dobrýho o nás. Že jsme prostě možná lepší, než si myslíme. Že máme empatii. Quality TV. Co bylo potom? Příchod rozhlasového a televizního média, soutěžní pořady s veřejností, prankový formáty a první skutečná nefalšovaná reality show. Americká rodina. Producenti našli na první pohled dokonalou úspěšnou americkou bílou rodinu, která žila americký sen. Ale pod poklicí byla dysfunkční. Táta byl záletník, máma měla nenaplněný sny o vlastní kariéře. A syn byl ten největší padouch, kterýho televize do té doby znala. Byl teplej a vůbec se za to nestyděl. Tehdy to byl docela velký díl. Jako dneska ani psaní nezletilým holkám nevyvolává tolik emocí jako tehdy Bukvajosové. Co tím vším chci ale obecně říct je, nikdy jsme se nezměnili. Furt na nás fungují ty samé věci. Reality shows existují, protože chceme vidět realitu. Ty samé věci, akorát jinačí formát. Totálně, samozřejmě jinačí, ale v rámci doby prostě, jakože to, co v rámci možností té doby, takhle bych to řekl. Psycho. Jsme furt tady tímhle jakoby ovlivňovaní. Čím blíž se ale reality show blíží konstrukci klasického boje dobra se zlem, tak tím jsme radši. Čím více černobílá, čím více dramatizovaná, čím víc lidí vnímá svoje jasné role. Neexistuje syrově čistý objektivní svět. Celou historii si vyprávíme příběhy o hrdinech padouších dobru a zlu, našich hodnotách, našich snech. Jenom nezapomínejme, furt to není doopravdy. Furt je to jenom hyperrealita. Furt je nám servírovaný jenom to, co chceme. A obrazovky vědí moc dobře, co chceme. Ostatně do ní koukáme tak dlouho, že jsme možná zapomněli koupit mlíko. Přijde mi, že strašně moc lidí na tohle zapomíná. Že prostě fakt jakoby co vidíš, ať už je to prostě
tyhle, na sockách, na netu, na YouTube, tyhle, to není net, to je net, jakože v televizi, tak je to udělaný schválně, aby tě to jako chytlo. Nemyslím si, že to je úplně jakoby to, co chceme, ale je to prostě nějakým způsobem, jako, že nás to jako zajímá. Ne, to zní. To bych asi teďka slovíčkařil, že jakože... Nebudu slovíčkařit. Ne, že ona kouká na nás. OK. Ale nemám mlíko taky. Doufám, že po tomhle jste porozuměli lépe světu reality shows, protože tahle movie byla celá obří oslý můstek do světa reality. Opouštíme green screen, jdem do reálného světa. Jop, a o tom bude asi ten další, určitě ten další, co natočili, na který se pak podíváme. Já jsem si taky jako vědomil, že k tomuhle úplně asi nemám co říct, protože Borec se tam vystihl úplně prostě dokonale v tom smyslu, že jako fakt rozebral to po krokách prostě, jako ty kroky, co tam rozebíral, jakože co je na té reality show vlastně to jako nějakým se zajímavý, nebo jak ji vlastně jakoby tvoří ti tvůrci, aby to bylo zajímavý. A jako ta myšlenka toho, jakože prostě to někteří lidi fakt jako považují za tu realitu, což to je psycho. A je potřeba se vždycky jako, když se na něco díváte, udělat takový ten krok zpátky a zamyslet se nad tím, jakože proč tohle sleduju. A pak si můžete říkat, proč sleduju Cardrose? Blbej Fordovi nic. Dobrý, tohle je nějaký první videjko. A uvidíme, no. Jestli vás to bude bavit, tak v tom budu pokračovat samozřejmě. Nezapomeňte, na Twitchi streamu skoro každý den, takže dojít, dát follow, ať vám neutočí žádný stream. Na Discordu tvoříme velikou komunitu s tím, že dávám vědět jakoby nějaký jakoby aktuální informace o streamu, protože každý týden mám streamovací rozvrh streamu. A samozřejmě pokud byste chtěli víc podpořit, tak tam můžete hodit suba nebo donate. S tím, že teda pokud to bude na YouTube, tak nezapomeňte samozřejmě dát like, odběr nebo tady ty věci, co se dělají, a komentář samozřejmě vašeho názoru, co si o tom třeba myslíte, nebo jakou show jste sledovali nejradši. Mě strašně bavilo to s tou vodou, kurník, já si nevzpomenu, jak se to jmenovalo. Tam, jak běhali přes ty překážky, to bylo takový suprový, anebo tyhle Takeshiho hrad. Kdo si pamatuje ještě Takeshiho hrad? Mrkni na Alone. Alone, to je poctivá reality show, jen pro silné povahy. Ukáž, co se fede. Nejodvážnější experiment přežití, jaký se kdy konal. 10 mužů se vydá do divočiny jen s tím, co se jim vejde do malého batohu. Budou sami v drsném nemilostném terénu s jediným cílem zůstat naživu tak dlouho, jak to jen půjde. Tihle muži budou lovit, stavět si přístřešky a bojovat s dravci. Při výpravě do neznáma budou čelit extrémní izolaci a psychickému strádání a své zážitky budou sami dokumentovat. Žádný filmařský tým, žádní režiséři. V sázce je $500,000 pro toho, kdo vydrží nejdéle. Je to rozhodující zkouška lidské vůle přežít. Ty kráso. No. A schválně, myslíš, že tady tohle je nějakým způsobem taky ovlivňováno zvenčí, abych to řekl tak nějak zaobaleně? To by mě zajímalo celkem, ty kráso. Jo, že vlastně to, co vlastně říkal Miky doteď, tak to bylo jako tak řečeno, že vlastně vždycky tam hrálo roli jakoby ta scéna, ten scénář, který vlastně jakoby jim tam prostě podsunuli, ať už je prostě nějakým způsobem vydeprimovali, jakože byli prostě někde hození bokem, jako sami, jak nějaká samota, nebo naopak prostě jakože vyhrotili ty situace a tak. Jak se to vezme? Ne, hele, člověče, tohle jsem neviděl. Watch Alone. Jo, to je ono. Možná se na to mrknu. A tohle by mě zajímalo, jakože tady teda jako říkají, že tam není žádný filmařský tým ani režiséři, tak by mě zajímalo, jak moc do toho zasahujou, no.